Dobrý večer, děti. Dnes vám přečtu pohádku Cínový vojáček. Pavel má dnes narozeniny. Od táty dostal celou armádu cínových vojáčků. Všichni vypadají přesně jako ti skuteční. Ale ne, vykřikl Pavel, podívej, tati, tomuhle chybí noha. Ano, vysvětluje mu otec. Prodavač mi řekl, že je to tím, že jsou všichni odletí ze staré cínové lžíce a na tohohle už nezbyl cín. Vojáčkovi vůbec nevadilo, že je jiný než ostatní. Všiml si mezi hračkami slečny, která také stála jen na jedné noze. A navíc to byla tanečnice. Pavel přemístil jednonohého vojáka z bojiště do blízkosti malé slečny a tak začal příběh cínového vojáčka a podle všeho i malé tanečnice. Vojáček a malá tanečnice si vyměnili něžné pohledy, ale bohužel si nevšimli škodolibého čertíka. Nemyslete si, ty pohledy byly velmi nesmělé a nepadlo ani slovíčko. Vojáci ani tanečnice to v životě nemají lehké. Z tohoto si jen tak nedostaneš, pomyslel si žárlivec. Náhle se otevřelo okno, zdvihl se vítr a odfoukl zamilovaného vojáčka kam si do prázdna za oknem. To byl ale pád. Myslíte si, že cínový vojáček měl strach? Určitě ne. Vojáci se nebojí žádného nebezpečí, ale pořád musel myslet na tanečnici. Správně pochopil, že se jejich rodící se láska Čertíkovi vůbec nezamlouvala. V tom měl určitě prsty on. Naštěstí ho už hledal Pavel se svým kamarádem. Znovu uvidí svou krásku. Podívej, povídá Pavel kamarádovi. V kanále teče po dešti potůček. Což takhle poslat našeho vojáčka po vodě? Myslíte si, že měl strach? Určitě ne. Vojáci se přece nebojí žádného nebezpečí, ale byl by dal za jisté přednost jinému dobrodružství. Jenže voják musí poslouchat rozkazy. Stojí v pozoru, v loďce a čelí nebezpečí. Váš pas, zahuhněl jakýsi hlas. Zastavit stát, žoldnéři, opokaval hlas. Tohle není žádný vodní mlín, křikla krysa. Žádná odpověď. Prout strhl ločku do, do prostřed víru a zhrozilo, že se převrhne. Myslíte si, že měl vojáček strach? Určitě ne, vojáci se nebojí žádného nebezpečí, ale raději by padal do jiného náročí. Za chvíli je slyšet úděsný hluk, východ se blíží, jak to jen všechno skončí, myslíte si, že měl vojáček strach? Určitě ne, opakoval si, voják se nebojí žádného nebezpečí. Přišel další pád, tentokrát do moře. Jak má asi plavat s jednou nohou? Cínový vojáček neplave, zůstal klidný a jak se na vojáka sluší a klesá pod vodu. A čerstvé maso zaslechl. Neměl čas vysvětlit, že je z cínu, protože tlama už se zavírala. Jaký zvláštní pocit nacházet se ve dně rybího břicha. A najednou hrozné trhnutí. Pak už nic, klid. Myslíte si, že měl náš statečný vojáček strach? Neměl čas, jelikož ho vyspobodila světe div se právě Pavlova máma. Tak se tedy k chlapci vrátil a zase se shledá se svou milou. Srdce se mu rozbušilo. Život byl najednou zase tak krásný. Fuj, ten smrdí, řekl Pavel. Ale ho vojáčka odhodil. Vojáčkovi bylo najednou příšerné horko. Nevěděl, co se děje. Myslel, že mu snad srdce hoří láskou. Myslíte si, že měl strach? Ne, ale byl si jistý, že za to může ten žárlivý čertík. Cín se začal tavit a vojáček s ním. Když v tom se jeho pohled setkal s pohledem malé tanečnice, kamarád vítr jí přival až k němu. A tak natahujíc ruku, ke svému vojáčkovi zhořela láskou spolu s ním. Tohle nemohl mít na svědomí čertík. Na zítří ráno čistila maminka krb. Ke svému překvapení v něm našla cínové srdíčko. Myslíte si, že vojáček a tanečnice měli strach? A to je všechno, děti. Zazvonil zvonec. A pohádky je konec. Dobrou noc.